Ahoj všichni, spíš teda dobré ráno, já vás vítám u dnešního videa, mám tady kocourka, který před asi 2 minutami mi brečel u dveří a tím pádem říkal vstávej, vstávej paničko, dneska je hezký den, viď? No jo. No, každopádně, já jsem vám přišla říct, že jsem se včera večer ještě rozhodla, že dneska chci jít do zoo a chci, aby se jeli s náma, ale když říkám s náma, tak to znamená, že vedle je Tom a já mu jdu říct, že jede taky a že jedeme my dva spolu do zoo. Jdu mu to oznámit. Co vy na to? Jdeme na to? Co ty kočičko? No teda. Už se potřebuješ mazlit, jo. Tak jo. Jdeme na to. Šefe! Čus. Ahoj. Dobré ráno. Tome, já ti jdu něco říct. Co se děje? Jsem se rozhodla, že jdem do zoo. Co? Teď hned. Co? Proč? Teď. Do zoo? Do zoo. Teď hned. Teď hned? Bereme diváky sebou. Máš 5 minut na to se obíknout. Připrav se, jdem do zoo. Dobře. Makej. Jedu. Makej. Tak, a já se jdu oblíknout. A já jsem si připravila tepláky. Mikinu. A to je všechno, takže ten zbytek si musím připravit teď. Ahoj, jede teďka okolo mě autobus, takže mě určitě slyšíte. Vítejte u dalšího, hele Tome, já jsem tu sérii přejmenovala z Lea a Tom na výletě, na výletě s Leou a Tomem. Protože tím pádem na tom výletě s námi jsou i fanoušci a nejsme tam jenom my dva, chápeš? Aha, pozor, to je vymakaný. Takže, mám to říct? Takže, jo, jseš větší. Výletě s Lou a Tomem v botanické, ne? Ne. V zoologické zahradě v Praze. Dneska jdeme do pražský zoo. A říkali jsme si, že by muselo, že by mohlo být zajímavý, abyste viděli, jak při takovýhle situaci vlastně funguje zoo. Ta co je zavřený, co je otevřený, co si můžete a nemůžete koupit, co uvidíte, neuvidíte a tak. Jo. Víš, co mě zajímá, jestli si budeme koupit jaký dokrmení pro ty kozičky. Já doufám, mám s sebou drobný. A zoo je teda otevřená už 3 týdny, jo. Máme koupenou stupenku. A máme koupený stupenky. Docela to asi podraždilo, stojí to 250 korun pro jednoho. Což je docela dost, ale snad si to užijem. Samozřejmě, že si tak to můžete vidět, Lea má úplně mega hustou Lea roušku. A mě mamka včera doma ušila takovouhle pokémoňáckou, je mega hustá. Takže pokud se vám líbí naše rouška, dejte like a vidíme se u zvířátek. Klázíme hlavní bránou do pražské zoo. Oh jej! Nemůžeme se rozhodnout, kam půjdeme, jestli půjdeme k žirafám. Kam půjdeme? Žirafy, ty jsou nahoře. Chceme žirafy. Tak jdeme nahoru, na žirafy. Jako první zastávka je u ledního medvěda. Tady na nás jeden ukazuje zadek. A druhý nám tady přímo takhle dole plave. Jo, a já ho jdu vyfotit. Co to máš? Kamerku naší cestovní. Hustý. Ta s náma bude vždycky všude. Tady máme takhle obrovskýho ledního medvěda. Koukejte na něj. Je, pěkně plave. Tak tohle bych nechtěl potkat někde venku, jako. To je hezká fotka. Oni tady mají balón, aby si mohli hrát, aby se nenudili. No, nemám hrát. Je, balónek. Bab. Čau, můžu ti ukázat svoji poslední fotku? Ukaz poslední fotku. Tak, to je moje poslední fotka. Mám to rozmazaný, ale je to pěkné. No, nevadí, je tam lední medvěd. Tak, teď počkáme chvilku. Co to bylo? To vypadá jak vstupenka do zoo. Co to je? No, měla by to být fotka. Mhm. Ale vypadá to, že se nevybarvuje, což se mi včera večer stalo taky. Že prostě, já už, ha, ukaž? ha, hele, už to začíná. Ten náš prostě cestovní foťáček, nějak ho pojmenujem. Jo, prostě je to cestovní foťák. Jo, ale pojmenujem ho... Cesták. To je náš cesták. A nebo my jsme ho mohli pojmenovat Dora. No, proč? No protože... To není ryba, když to nemá ploutve. Ne Dora, Dora objevitelka, dobře. Dora průzkumnice.
Tak to bude Dora. Dora. Dobře. Podívej, jakou máme hezkou fotku. Čau, kámo. Pojď, jak se houpe. Užívá si to. Profesionální záběr, jak Lea fotí papouška, který utíká. Utíká ti nahoru. Že mám. Viděla jsi to malý hříbě tamhle? Já. Vypadá to, že si o ně odpočívá. Asi je mu vedro. No. Nebo ho volí nožičky. Kdybyste viděli náhodou tenhle obrovský výběh a říkáte si, kde jsou ty zvířata? Nejsou. Kde jsou? Utekli. Kam utekli? Tady byl obrovský výběh, kam je běželi? Běželi se schovat před námi přímo tam. Běželi se schovat přímo tam do stínu. Jsme u hlavního programu dnešního dne v zoo. Jídla. A jsme u velkého stánku s občerstvením. Takže Lea opět zbystřila. Sorry, Katy. Co? To nejsou, asi. Tak co to je? To je právě nějaký šicel. Taký psoun. Psoun. Hele. Mr. Psoun. Mají nory obrovský. Vidíš to? Tam je nějaký malinký psounek. Kouká na tebe. Nehovka. Ach, už ne, už zalez. Podívej, a tam ten se říká. Tak co, zaleze nebo nezaleze? Ne. Já myslím, že zaleze. Hele, já mu dám to. Myslím, on si to rozmyslel. Tam je nějaký prcek. On je extra malinký. Co? On je krásný. Asi je to jeho maminka. Asi jo. Taky všude sleduje, viď? Hmm? A tam ten furt nadává. Který? Hele, co to bylo? No nadává, je to říkám. Třeba se nemají moc rádi. Třeba si závidí dítě. Ano! Ale! Oni spolu takhle řvou. Kde? No jo, tam je zároveň taky. Třeba to jsou děčata. Ale každý má jenom noru. Bude. Tome, našla jsem ti sourozence. Kromě mě. Co jako? Kde je? Tamhle, no to je nějaký prase. Tamhle, to je nějaký prase. Co naše sourozence? No to je tvůj sourozenec. A tvůj, ty jsi můj brácha. A ty jsi teda moje prase. Jo. Jseš a prase. Ty jsi můj prase. Jseš prase. Ty jsi můj šéf prase. Šéf prase. Šéf prase. Šéf prasat. Já jsem Timon. Ne, Pumba. Já jsem Pumba. Oh, oni to můj miminko, to mě. Malý sourozenec, malý čumítko. My máme malý miminko v rodině. A už je schovaný, už je schovaný. Nice. Tadadu, tadadu. Tak. Kafičko nám tě doufám nespadne. Tak. A jdeme na to. Na takže jdeme? Já si jdu za 30 korun koupit něco, ale mně se líbí v obě. Kolej, co ti tady máme? Máme tam slona a žirafa. Kolej. Ale mně se možná víc líbí ta žirafa. Ta žirafa je lepší. Že jo? Mhm. Berem žirafu. Za 30 je to ještě docela dobrý. Kolik to stálo tenkrát v New Yorku? To stálo hodně, víš? Už to máš? To byla rychlovka. Tady máme Zoo Praha a žirafa. A píše se tam Nubian žirafa. Nubian. Žirafa severské nubijská. Takže máme nubijskou severskou žirafu. Jo. A já mám kafičko. Tadá! Právě se nacházíme ve výběhu se slony. Jsme došli do té fáze, že i sloni mají tetování. Jo, a pokud si všimnete, tak u toho slona na zadku má normální hvězdičku. Normálně má tetovačku na zadku. Ten slon je mnohem víc cool než já. To není pravda. Jak je to možný? Má jenom hvězdičku na zadku. Ne, ne. Ale i tak je to hustý. Jo. Chceš mít taky tetovačku nějakou? Aha, asi ani ne. Asi ani ne. Počkej, já jsem něco zjistil, on má dvě ty hvězdičky. No. Cože? Má na každý straně. Tak to je dvakrát víc cool než ty. Čau. Tak, tady můžete vidět oslíky. Když mu řekneš zatřet se, myslíš, že vytáhne nějaký prachy? Ne. Škoda. Tak tady mají úplně mega ráj, jak můžete vidět, je to úplně obrovský. A takhle se schovávají. Lezou tady kamzíci. Tady vidíte levou klasicky, jak hnedka všechno fotí.
Ale jak krásně tady lezou, tady můžou líst do aleluja. Viď? Úplně až nahoru. To je paráda. Oni nemají kousek plochy jen tak na stání, protože oni milují pořád líst? Oni lezou za minerálama. To zní divně. Ale oni hledají sůl. No. A lezou vysoko, protože tam se méně dostanou třeba nějaký laňky nebo nějaký prasata. A tam jsou minerály mezi kamenama, tam je sůl a to oni tam lízají. No hele. Protože oni sůl potřebují. Oni tam lízají? Lízají tam sůl. Jo, takhle. Ale tady to mají spíš tak jako na cvíčo. A co když prostě přijel, říká si, ty, to je hustý, za týden už to měl všechno obešlý, teď je tady druhý týden, říká si, no, co budu dělat, ty už je tady 2 roky, a podívej, už jenom leží a nudí. No, ty už ležej, protože už vědějí, že tady nic novýho nebude. A ne, mají se tady pěkně, mají to fakt obrovský. Je to hustý, a co když někdo spadne, to ne? Oni nepadají. Ne. Ne, oni nepadají. Oni krásně drží, podívej, tamhle ten, tak ten tam rovnou usnul, vidíš? A je mu to úplně jedno. Ten žere. Co mě fascinuje, jak se láduje. Ale má bratku úplně šílenou, viď? Hmm. Jak krakonoš. Pěkný rohy, vidíš to? Vidím, no. Jako takovej ten Krampus. Jak obrovský čert. No ten je pěkně vypasený. Tenhle bude asi hodnější než Krampus. To je pohodička. Podívejte se hezky na sluníčku, tak lehnete. Ne, já jsem si našla kamoše. Koho? Koho tady máš? Já nic nevidím. Tohle? Jo, ty ho máš tady. Já mám tady kámoše. A on s kámoše nechce zaostřit. No jo, co to je za kámoše? Řekni mi, jak se jmenuje. Jmenuje se Felda. Aha, tak čau Feldo. Kam dáváš Feldo? Nechám ho tady. Tak Feldo, utíkej. Čau. Utíkej. A ovšem tohle, to je úplně jiná liga. Orlosup. Orlosup? Víš, co je horší než orel nebo sup? Orlosup. Co jsi našla tady? Našla jsem tygr. Kde? Tygr 2 spící. Je tamhle, oni tam chrápou totiž. Jsou tam schovaný. Pěkně jsou tady schovaný. Pěkně chrápou jsou teda. Jsou roztomilý. Když spěhy, tak budou roztomilý. To mi připomínají bohouška našeho. No, ten taky pořád jenom spívat. Ale ne, jako má takový čumáček a tak. Tak tady jsou hnedka kačeny. A když se koukneme, tak tady máme zavřený hřiště. Ale tamhle vím, že byly nějaký představení vždycky vzadu u té loďky. A teď tak už tam už nic asi není. Nejsou. Je to všechno zavřené. A víš, co mrzí mě? Co? Ten vláček. Tady jezdí vláček okolo kačen. Byli jsme na něm jednou, ne? Jo, určitě. Tady takhle můžete vidět koleje. No a tam můžete vidět nevychované děti, které peníze nemají, když nemají. No, a to se nemá. No to se nemá, zákaz vstupu se tady píše, hele. Jo, halo. Co pak jsme to tady našli? Přehrává se stejná kapitola jako v Kanadě. Mm-hmm. Ne, Americe. V Americe. A mám 2 5 koruny, mm-hmm. Mám 2 ruce. A jsme 2, já a ty. Dobře. Našli jsme tady krmivo, nejspíš pro nějaký ovečky nebo pro kozy. Je mi jedno, pro co to je, chci to. Tak ukáž. Tak se to otočí, viď? Tak. O. Máš to? Mám, něco jsem poházela po zemi. To pak pozbíráme. Ale ještě musím otočit druhou. A už to sype. Jej. A už jsem to poházela po zemi. A to hezky uklid. Teď musíme najít, komu to dáme. Ukaž, kolik to máme. Tady ten bude přežranej. Jo, docela dost. Koho nakrmíme? No. Tamhle toho tlusťouška asi ne, co? Ne, ten pěkně spí. Tamhle to prase. Pořádný. To asi už spí. Kačeny! Viděl jsi jeho nový účes? Tamhle toho? Tady toho. Šošoláka, podívejte na něj. On má pořádnou šošolku na hlavě. To je hustý. Vypadá jak March ze Simpsonových úplně. Sluší mu to. Koukněte se na ně. Na ty hlavy. Takovou šošolku. Cože? Jestli, že kačeny papají tohle? No, můžeš to zkusit. Na tak pojď, pojď. Hele, tady ten kačer má taky dobrý účes. Ne, ale ten hnedka za ním, vidíš? Ten má taky jiný účes. No, nepapá. Nepapá. Musíme najít něco jiného. Já jsem našla lamu, jdem za lamu. Tak tady jsou snad úplně všechny vesnický zvířata. Viď? Miminka. No, protože tam mají seno čerstvý, vidíš? Ty prostě nechtějí. Já to zkusím, já se na to někde něco řeknu. No, tady jsi to... Opla! Tady uvidí.
Ale kačiny by si dali, prej. Hele, kačina to žere. Kačina to tak žere. Tak zkusíme udělat klasický puťa. Dej to kačině, hele, hele, je tady. Bip, bip. No ty jedo. Jo, taky tě zdravím, kámo. Čau. Koho jsme to našli? Tam už je. Aha. No tak to jo. No tak to jo, prej. Se bojím, že sežere, sežere mě. Ne, on to vždycky tak jako... On ti to vysaje z ruky v podstatě. Vidíš? Oni jsou naučený. Jo, jsi si malý, jo. Ahoj. Já s ním chci fotku, Tome. No ten úplně prosí, ten to potřebuje. No, Tome, podívej, jak je mě ho líto. Ale mě ho nemůže být líto, on se má dobře, jako. To se má dobře. On mě volizuje. Ale tamhle ta lama chce taky, ale. No, o, pozor. A při... O, je tady druhá. Blížíme se ke Šrekově bažině. A bude to i Šrek? To nevím. Ale jak můžete slyšet... Tak. No, to je ono. No jo, holky. Tady je to pěkný, podívej, tady nám jde kačena, tamhle mají krásný pohodičku na travičce, viď? A je tu stín. A my jsme konečně ve stínu a ty jsi úplně mega tmavá, úplně tmavá. Je, tamhle ty dva jak na mě koukají, vidíte je, ze mě normálně nespustí oči. A mistr kačena, je to kačer nebo kačena, poznáš to? Kačer. Jak to víš? Má zelenou hlavu. No. Jednoduchý, co? To vím z prvního výletu na výletě s Louhou. Tak dámy a pánové, tohle je absolutní úlet. Tady je normálně stánek. A mají tady takhle normálně sloní trus, neboli sloní bobiáše. Já to nechci. Schovaný v kýbli. Nechceš sloní bobky ne. V kýbli? Proč ne? To je to zdraví. K čemu by mi to bylo? Dal bys to na hlavu. Já chci nějaký zvířátko. Takže dneska odejdeme s plišáčkem nějakým, jo, říkáš? Jo, a jaký je malý? Já bych chtěl lehtana. Tučňáčka. Tučňáčka, ten to asi vyhraje, viď? No a kde mají lehtany? No, asi tam u toho vodního světa. Nevím, k vodnímu světu, co ty na to? No, ale co když tam nebudou mít? Budou. Za tu dobu, co jsme tady, už stihlo přijít 2228 lidí, chápete to? To je šílený. Jak kouká, ne? Jakože, co to je? To je jak máš šešolku na hlavě, vidíš to? Ahoj. Ten si s tebou moc nechce povídat. Škoda. Koukni, vidíš ho tam nahoře? Máme na střeše, je pav. Vidíte ho tam úplně uprostřed vedle toho, jak se to jmenuje? Rozhlas? Jo, vedle rozhlasu, vidíte tam tu šešolku. Normálně tam zaletěl pav. No já se tam schoval. Je tam schovaný. Asi mu letěl. Máme novou fotku. Zatím se vybarvuje. Vidět, ale jsou za náma plameňáci. Tam. Hele, na ně nakouky. Jsou tam. Dneska moc neplavou, ale. To když jdete do zoo, tak tu ceduli nechcete vidět. To je to největší zklamání celého dne. My jsme chtěli vidět lachtany. A oni jim prej dneska čistějí bazén. A víš co, prej se mazíva na kapu. Ach jo, my jsme chtěli lachtany. Do toho máš tu kachny. Co? Nemůže ty kachny spěj. Vidíš. Tak, dali jsme si teďka kratší pauzičku a já na chvilku soudám moji roušku, nebo spíš takový šátek. Protože jsme si koupili pár rolíků. Ale když jsme chodili jako malí na koupaliště, tak nebylo lepší věc. Veď, než jít a koupit si pár rolíků. Pořádný pár rolíků začupeme. To je ono, takhle to přesně má chutnat. Takže teď si dáme chvilku pauzičku a pak jdeme na závěr dnešního zoo výletu. Jdeme se totiž kouknout na velký žirafy, takže se těšte. A koupíme si nějakého plišáčka. Jo, asi nejspíš koupíme si to, co jsme dneska neviděli. Nějakého tuleně, jestli nějakého hezkého najdeme. Jde k nám žirafa, jde k nám žirafa. To je obrovská, veď? Ukáž. Mě už se vybil můj foťáček. Jo, tady jich je, jak koukají všechny. Tamhle zádu staví asi nějaký nový výběh.
Tady ta šla nějakou procházku, takže nás podle mě jde si dát kolečko jedno rychlý. Víš, co musíme udělat? Ještě, rychle. Musíme udělat vtipnou fotku. Musíme udělat fotku na závěr. Jo, jo. Jdem na to? Jdem na to. A teď si představte, že by byly takhle velký mravenci. Stoupni si k tomu, jak je velký. To je prostě obří. Představím se, že takovýhle mravenec, že asi třeba 100 mravenců, že by ti vlezlo do baráku a normálně ti by rozebrali barák během noci. Takhle přesně by vypadali. Haha. A vzali by ti všechno. Všechny klizy. To mé... Pacha, jede vozíka. Říkám, že bych se asi podělala strachy. Fakt, dneska ale. Za chvilku končíme. No, a ještě nás čeká... Ještě nás čeká koupit si tučňáka. Koupit si nějakou věcičku nakonec. Takže jo. Si jdeme koupit něco hezkýho. Kterýho chcete? Toho malýho rostomilýho. To ňuňacího. No, 360. No, a ještě něco. Má to. Hele, ale to oni jsou fakt pěkný. Co? Já nevím, který je. Takový výjde, takový 12 pade, jo? Ten velikánskej. A mně se líbí jeden z těchto. Tak a tady vyčtenka. Děkuji. Na shledanou. A co jsi to pořídila? Takže jsi ho vybral, jo? Našel jsi ho? No, vybral jsem, našel jsem. No tak jako já jsem chtěla jednoho z těchto z těch krásných klokánků s miminkem a měli tam asi 5 druhů. A Tom si neuvědomil, že na ně nesmí šahat a šahnul mu na packu. Ale tenhle je dobrý, ne? A tak říkám, tak je náš. No, ten je náš. Podívej, protože on má i miminko. No. On nemá zadní nohy. No, on je tam jakoby našitej. Miminko nemá zadní nohy. No. Ani vocas. Je tam... No, nevadí. Je tam a já jsem chtěla takovýhleho tušáčka. Happy feet. Protože on je hrozně roztomilej, lepší to je happy než feet. Takový ty. Víš, jako, prostě to je miminko. Je to mimino. Tak. A to ale má nohy. Tak je to roztomilý, ne? Takže tohle jsme pořídili jako suvenýr. Ano. Od nás z pražské zoo. No jsem zklamaný, že dneska nebyl vachtaní. Jo, to no, jsem naštvaný. Zrovna na prej mu čistě, já nevím. Nebyli, no. No, hroši taky nebyli, prej taky čistili. A ani v suvenýrech vachtaní nebyli. Jo, to mě docela naštvali. Čistý. To mě naštvali. A jim, že to slyšet táva, jak někam ulít. Tady jim ulít na tu střechu, to jsem vám už ukazoval. Jsme vám chtěli říct, to, že se s váma loučíme. Takže se mějte krásně fanfárově, ahoj, čau, pozdravujte mámu, tátu. Užívejte si, vemte rodiče na výlet do zoo a čau. A označujte nás, hashtag na výletě s Levou a Tomem. Čau, ahoj.